No, tak jako pocit super. Dal jsem gól, že jo, góly jsou potřeba. A jenom jsem to tak zlehka lízl, zapadlo to tam, jsem tomu ani chvíli nevěřil, že by tam vůbec padlo. No, co k tomu dál? Gól jako gól. Tak předtím došlo k takovému nedorozumění se mnou a s Lukášem. Vlastně jsme se ani nedomluvili, jestli to má hrát na mě nebo to odkopnout. Nějak se to tam zamotalo, našel se tam samotný hráč, vystřelil, já jsem rád, že jsem to chytil, ale od toho tam ten golman je, takže není to žádné něco navíc, je to, jsem rád, že jsem klukům pomohl. Tak další zápas s Ústím. My se na každý zápas vlastně připravujeme úplně stejně. Žádné změny tam asi nebudou. Budeme makat, jako jsme makali doteď. A budeme do toho s tou hrou, kterou hrajeme vždycky. Budeme si chtít dát balón, vytvořit si šance a neudělat žádné velké chyby vzadu. A doufám, že to dopadne dobře, jako doposud dopadalo vždycky. Já to vidím úplně stejně jako Radim. Tam jako nebudeme vymýšlet nic extra, myslím, že do toho půjdeme úplně stejně, naplno jako každý zápas. A očekáváme 3 body, že jo, to potřebujeme. Je to víceméně zápas o 6 bodů a hodně důležité o prvního fleka v tabulce. Girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on.